ČEPS je výhradním provozovatelem přenosové soustavy České republiky. Jediným vlastníkem společnosti je stát. Jeho majetková práva vykonává Ministerstvo průmyslu a obchodu. Jaké jsou hlavní činnosti ČEPS? Provozujeme, udržujeme a rozvíjíme elektroenergetickou přenosovou soustavu. Zajišťujeme rovnováhu mezi výrobou a spotřebou elektřiny v každém okamžiku. Hlídáme bezpečnost dodávek elektrické energie v naší zemi. Jsme subjektem kritické infrastruktury. Máme unikátní know-how, podporujeme inovace a stojíme u zrodu energetiky pro budoucnost. Přispíváme k rozvoji trhu s elektřinou v Evropě. V rámci kompetenčního centra poskytujeme studie a analýzy pro strategická rozhodnutí státu. Přenosová soustava přenáší elektřinu z velkých elektráren do distribučních sítí, které ji dále rozvádějí až ke konečným spotřebitelům. Proto je také nazývána páteřní. Je součástí mezinárodního propojení Evropy. Energetika prochází dynamickým vývojem podle principu 3D. Roste množství přenášené elektřiny, mění se charakter výrobních zdrojů zapojených do elektrizační soustavy i způsoby jejího řízení. Přenosovou soustavu rozvíjíme tak, aby byla na tyto změny připravena. Ročně vynaložíme zhruba 8 miliard korun na výstavbu nových vedení o napěťové hladině 400 kV, modernizaci stávajících linek a posílení jejich kapacity. Dispečeři ČEPS se starají o udržování výkonové rovnováhy, tedy rovnováhy mezi výrobou a spotřebou elektřiny v každém okamžiku. Vyrovnaná výkonová bilance a stabilní frekvence jsou nezbytné pro fungování elektrizační sítě. Řízení elektrizační soustavy koordinuje náš dispečing s partnery z Čech i ze zahraničí. Aby mohli dispečeři zajistit výkonovou rovnováhu v elektrizační síti, potřebují takzvané služby výkonové rovnováhy. Ty zajišťuje energetický obchod ČEPS společně s obstaráváním elektřiny pro krytí ztrát v přenosové soustavě. Věnuje se také rozvoji energetických trhů a dalším činnostem. ČEPS je aktivním členem řady mezinárodních platform a pracovních skupin v rámci Evropské unie. Je součástí ENCOE, Evropské sítě provozovatelů elektroenergetických přenosových soustav. Našimi hlavními hodnotami jsou odpovědnost, proaktivita, profesionalita, etika a soudržnost. Pomáháme druhým rozvíjet jejich potenciál a talent. Ročně podpoříme stovky projektů v oblasti vzdělávání a energetické gramotnosti, sportu i regionální kultury. Jsme hrdí na výjimečné postavení ČEPS v energetice. Potřebám našich zaměstnanců věnujeme náležitou péči. Dbáme na vyvážení jejich pracovního a osobního života. Díky jedinečným znalostem našich odborníků můžeme profesionálně naplňovat naše poslání a z něho vyplývající závazky. Jsme ČEPS. Přenášíme elektřinu nejvyššího napětí, tvoříme energetiku pro budoucnost.